Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci pro nákup Battle Passu a další goodies. Využijte celkem tři slevové kupony pro nákup ve hře v AppGallery a získejte až 5% ceny vašich nákupů zpět v podběhu Huawei Points, což je virtuální AppGallery měna v kurzu 1 k 1 vaší lokální měně. Za Huawei Points poté můžete dále nakupovat ve hrách. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, jsem Ksderovít vítám vás u dalšího vedejka a. Psali jste si o to, hodně jste prosili a tady tu sérii jste si tak nějak vymodlili zpátky. Takže já vás vítám u dalšího videa ze série nejlepší divácký replay týdne. Opět bylo to pár měsíců, co tady ta série byla neoficiálně ukončena. Ale teďka si myslím, že zase nastal takový příjemný čas, kdy blíží se léto, hodně z vás, teďka hraje, máte fakt dobrý bitvy a je to úplně pro mě zadarmo content. Takže dneska se podíváme na velmi zajímavou bitvu, doporučuji dokoukat do konce, bude se jednat o 7 kg v četě, 11 000 damage v četě a luxusní carry. A ještě předtím, než se vrhneme na tu bitvu jako takovou, tak bych vám chtěl jenom tady oznámit, že na e .cz, odkaz v popisu je od dneška nový produkt a to konkrétně tahle ta krabička na návleky na prsty. Vejdou se tam dva páry, pevná, kovová, vysouvací krabička, potištěná. Fajn věc, já přímě mám velkou radost a takže kdyby třeba někdo chtěl si koupit takovýhle fajn doplněk k návlekům, hlavně prakticky na cesty do kapsy a atd. A Ať máte návleky vždycky pohromadě. Tak tohle to je Věd přesně pro vás, takže čekněte e-shop, uh, jestli se vám to nějak zamlouvá a už jdeme teda na videjko. Uh, nebo na bitvu jako takovou. Uh, bitva je teda od Erika. Uh, vy, co jste na Xero Discordu a sledujete chlubírnu, tak on tam celkem aktivně posílá dobrý bitvy, Je to hodně, hodně dobrý hráč, super unikum. A hraje baťáka uh, v četě s mléčkem desítkovým. No a úplně vidím, jak se tam najde ten komentář. Uh, je to super unikum, I recamp it. Uvidíte. On ví, proč to dělá. jemu to vyjde. Uh, takže, celkem dost atypicky, uh, celkem dost atypická pozice na baťáka. Ovšem, uh, jde o to, že je tady tenhle ten skvělej bush. A z tohohle toho bushe uh, je to 260 metrů na ty heaveny. A velmi pravděpodobně on se tady nespotne. A uh, to je pozice, kterou používá opravdu hodně dobrých hráčů. Uh, reálně takhle, dobrý hráči nemůžou za to, že je ta mapa nadizajnovaná tak, že je nejlepší kempit. Prostě Castile je, je v tomhle na uh, naprt mapa. No a Erik tady samozřejmě uh, využívá DPM ko krátkých reloadů, který ten baťák má, dává se tady nějaký rány. Teďka bude střílet, OK. Um, tady byla, byly dvě varianty. Buď nebude střílet, protože potom výstřelu se samozřejmě spotne, anebo vystřelí a bude doufat, že stihne zajet. Uh, tohle to je přesně to, čeho jsem se trošičku bál, že se stane. E, vy když si z té pozičky couvnete moc, tak e, spadnete dolů. Vypadá to ale, že to bylo úmyslně, protože Erik tady e, rotuje, mění tady jinou pozičku, no a krásně se to odchytává e, tady tu sedmici na trek a přes permatrek si si dopíná. Dostává teda nejspíš z hilu, e, mají TVPčko, mají Leoparda, podle toho rolu bych spíš soudil, že to je ten Leopard, a takže Erik si zajel, despotl se a teďka opět může uh, úplně zafrýt tří let. Leoparda tam má uh, jako ve vitríně, takže jedna rána, druhá rána se tam ještě takhle nějak uh, celkem smolně pro toho Leoparda zasekl uh, při pádu z týzdi. Celkem šťastně pro Erika uh, proměňuje celý zásobník a už teďka má, myslím si, že na tři nebo čtyři zásobníky, uh, na tři zásobníky podle mě, uh, 2914 damage. Uh, což je velmi příjemný. Vlastně asi na 4 zásobníky, protože je gold Ale to je úplně irrelevantní. Uh, score je teďka aktuálně 1-2. Uh, bitva je celkem pasivní, ačkoliv uh, enemy team celkem propušoval z toho kopce a uh, tanky, který uh, měli na naše borci vpravo uh, u báze. Teďka budou pravděpodobně ty jejich metka rotovat někam přes tu bázi. Uh, tudíž, v této situaci je třeba co nejrychleji vyřešit ty heviny. Případně, uh, případně pak projet sem někam do těchto míst, vyhrát si prostě aspoň tu jednu stranu mapy. Estovka tadyhle, nevím, měl všechen čas na světě si doměřit, on si nedoměřil, takže to poslal pánu bohu do oken, takže další free rána do té Estovky, rek dává jednu ránu, nabíjí si. To je velmi správně, protože Baťák má velmi krátký reload, nějakých 13-14 sekund. To znamená, že pokud třeba takhle vystřelíte jednu ránu, a jste si víceméně jistý, že teď nějakou dobu nebudete moc střílet? Vždycky si nabíjejte zásobník. Uh, nemá smysl uh, si s baťákem nechávat jednu nebo dvě rány, uh, když fakt je ten prostor si nabít. Uh, takže teďka opět plný zásobník. A píkuje tady tu pozičku Estovka znova netrefuje Tady to už bylo trošku štěstí No a tady TVPčko a, se opičí trošičku po Erikovi Tejkuje pozičku, kde byl předtím on On na to TVP nemá gun, gun elevaci Ale objevuje se tady i pán na Super Kongo Takže a, jedna rána za tři a, Celkem dobrý trade Samozřejmě s Baťákem Jelikož má a, zásobník Tak se s ním dá celkem dobře tradeovat Ideálně samozřejmě vždycky chcete tradeovat jako žádnou do vás a vy celý zásobník, ale ne vždycky to jde. A jste třeba takhle schopni tradovat s Hevinou, to znamená necháte se trefit jednou a vy mu dáte tři rány. A pak si zajedete, schováte se, nabijete si a ačkoliv se u zásobníků úplně nebere v relevanci DPM-ko, tak Baťák má dpm -ko velice dobrý. K třem tisícům, což je na zásobník si myslím hodně super. Tak, Erik už má teďka 5k damage, včetně mají 4 killy, jsou to teda zatím jediný killy v tady té bitvě. A tady ta bitva už vypadá celkem dobře, protože mají estovku, mají prase a mají hvězdu. Uh, plus Erik má prostě baťáka na uh, kastýli, což je otevřená mapa. On si tady může uh, s těma TDčkama dělat v podstatě úplně co chce. Opět takeuje tady tu pozličku a uh, pravděpodobně co on udělá, že si najede sem nahoru, kde umřelo to TVPčko. A spadne dolů uh, na bok toho prase, to prase se nestíne otočit. Má v týmu ještě badízky uh, če četaře v mléčku a prase. Takže uh, ti můžou eventuálně ještě takeovat nějaký damage anebo nebo nějaký damage taky dát samozřejmě. No a teďka tady padá kill na tu E stovku. Uh, Erik celkem správně čeká uh, až to prase vystřelí. Teďka ale se už rozhodl, že nastal ten čas. Elegantně dropl dolů bez ztráty HPček, reálně dropnout tady ten hill bez ztráty HP a aniž byste se trekli, není úplně jednoduchý, takže tady uh, plusový bodíky. No a samozřejmě zapíná interklub srandu a prase do boku, jako není nic jednoduššího než prase do boku. Takže šestý kill v četě, to znamená už zásadní přínos v tuhle chvíli, no a enemy hvězda uh, dopíná naše prase. To znamená, teďka máme nějaké 20 vteřin uh, se přesunout a najít tu hvězdu. Logicky, když to prase umřelo někde tady, v těle těch místech, tak ta hvězda musí být někde tady, protože sem dozadu, kde umřelo to prase, není vidět od nikud jinut, než tady zle, z tohohle Uh, horizontu, uh, takže aspoň orientačně teďka víme, kde je ta stára, samozřejmě on tam opravdu je, A uh, tady se spotuje krásná rána na track uh, čitař netrefuje uh, Erik se spotuje, tohle to bylo hodně greedy, já tady to taky dělám, že prostě doufám, že ta stára netrefí ona občas netrefí, občas taky trefí, já mám pak trounutou bitvu takže tady to asi byl trošku greed a objektivně za to ten pík před tu stáru byla chyba ale vyšlo mu to Uh, riskování v této hře je... Prostě risk je zisk, jako co k tomu říct víc. No a samozřejmě teďka má všechny čas na světě dopnout tu stáru. Takže dopíná stáru, sekiruje si čtvrtý kill, to znamená válečníka, 7 killů v četě a přes 7200 damage. Uh, což je s batem si myslím fakt jako hodně pěkný výsledek. Uh, but, bat, ačkoliv je to schopný damage dealer, tak jsou tanky, s kterými jsou jednodušší high damage bitvy. Uh, jde převážně o to, že baťák ne úplně na hodně mapách dokáže být tak využitelný jako právě třeba na, týka té tý takže bylo to Mko válečník, high caliber, kemper, bratři ve zbraně a zásadní přínos, skoro 8000 combined, moc hezká bitva a, a tady ten pohled na tu četu je celkem a, hodně satisfying, je tam teda nějakých 11300 damage, a 7 kg v četě, aka ve dvou se to lépe táhne. Moc krát děkuji Erikovi za poslání tady té bitvy. Uh, GG, se se na tu videjko třeba bude koukat. A uh, chtěl bych tady tu sérii zase nějak obnovit. Ne úplně spamovat tři 4 videjka z této série jako dřív, ale třeba jedno, dvě videjka týdně uh, bych celkem asi byl schopnej dát. Takže pokud máte nějaký opravdu dobrý bitvy a uh, rád bych uh, uvedl na pravou míru, neposílejte mi 5000 země s desítkama. Neposílejte mi 4000 s osmičkama. Takový bitvy opravdu mají skoro nulovou šanci a se dostat do tady té série. To, co chci a zároveň, co taky chtějí diváci v tady té sérii vidět, jsou opravdu takovéhle bitvy, kde je buď velký damage, nebo nějaký zajímavý průběh, jako kery v četě, nějaký klač, nějaký zajímavý medaile. Posílejte mi replay, který jsou fakt... Uh, pokud takový replay bude, tak se tady na ně společně podíváme. Děkuji moc krát, že jste koukali na videjko, nezapomeňte čeknout e-shop s krabičkama, nebo ne e-shop s krabičkama, ale e-shop, kde najdete nově i krabičky a já se vás budu těšit u nějakého dalšího videjka. Mějte se moc pěkně, děkuji a zatím ahoj. Touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení.